že ideální čas na porážku. Jednoho malýho na váš příklad, co? Tak dobře, no ale jenom jednou, jo? No to určitě, chceme, abyste tady s náma vydrželi. A abychom si ten večer zpříjemnili, co si takhle začít říkat, co? Ty kádi bych ti spíš měl nabídnout já, ne? A já si celý život teda myslím, že to teda nabízí mladší s dalším. Hele, přijďte s tou nabídkou až po tom panáku, jo? Dobře, přijde. Maria, no tak končíme se středu. To je hrozný. Nebude to tak chybět holky. Vždyť se budeme vítat dál. No to teda budeme. Jinak jste mě skončila. Tak vždyť jsme ti to slíbili už není dvakrát. Tak to přijde. Jo a toho Matěje se zbála zbytečně. Vůbec se neukáže. Aha. A kde je Marek? Šel pro cigára. Teď? Za chvilku bude volat pro Chajda. Ale několik lidí nemělo co kouřit, tak se obětoval a šel. Aha. Snad to stihne. Přemýšlel jsi, jak se s ní rozloučíš? S kým? S Lárou? Asi nějak? Nebo stejně jako vy. Podáš jí ruku a odjede? Na co mám teď vysvětlit? Kytku. Já myslím, že pro nás oba bude nejlepší, když už se v tom nebudeme dál patlat. A musíte se v tom dál patlat, ale prostě to nějak hezky uzavřít. Jako lidi, kteří se mají přeze všechno rádi. Jsme to uzavřeli, tím, že jsme se rozešli. Pavle, takhle si to chceš pamatovat. Ty bys fakt nemohla vědět. Je úplná blbost, ne, i při českou ránu. Můžu s tebou chvilku skládat. No, jo, klidně. Nás taky. Máte tam hezký počasí? Tak si aspoň od nás požijeme. To se nedá nic dělat, ale je dobře, že to šlo aspoň takhle vymyslet. My bychom vám chtěli hromadně ještě naposledy za celou třídu poděkovat, že jste nás několik let vedla a dovedla až sem. Takže jsme se domluvili, že si to tady všechno radši sepíšeme. Chtěli jsme vám poděkovat, že jste při nás stála, i když naše náhodní a nevhodní výstřelky budily rozruch po celé naší škole. Že jste s náma jednala jako s dospělými, který mají vlastní rozum. I když ho občas zapomenou používat. Děkujeme, že jste k nám vždycky přistupovala s empatií a neváhala pomoct, když jsme to potřebovali. A patřičně nás u toho usměrnila. Taky chceme poděkovat, že s vámi byla sranda a že díky vám se ty roky na střední dali přežít. Dali. A já vám děkuji za to, jak jste. A doufám, že si rozpěříte Už ti začíná docházet, že přicházíš o skvělý večer, tady si žádný moře nevynahradí, víš co? To já jsem věděla už předtím, tak si to vždycky užijte za mě. Jo, já vám slibuju, že se budu extra snažit pít i za vás. Tak to ani já, ale oni se rozumím, prosím tě, jo, když si to užijte a mějte se hezky, děkuji. Mama se ahoj. No, myslím, že jsme udělali maximum, co? Tak moc vám děkuju. Jsme to bylo bezdarný. Pojďte děcka, tleskáme si. Co se dělá tragédii? No tak to se dělá žádná tragédie, která dneska nebyla. Protože 3 zájemci si vyžádali podrobnější podklady, takže to řekněme, co?
vážný zájem. Ty, tak to je fakt skvělý. Díky Venco za takovýhle bezvadný nápad. To ty dneska letecká Prosím tě. Jo, ještě jsem vám chtěla říct, jak se tady stavil Jirka, Lužany, tak slíbil, že možná za nás napíšou v revolučních listech. Přátelé, to zaslouží přípitek. Nemáme tak spoustu limonády, co? Ale toho jídla, neuděláme si afterparty. Ne, prosím tě. Já jsem úplně vyřízená, podívej se na nás. Pojďme domů. Já jsem pro. Rovně si za chvíli přijde máma. Taková... Lukáši. Tak. Ne, tak poklidníme, tam taky podpěš. Můžu se tě něco zeptat? Jasně. Máš teď nějaký problém? Proč? To jsi mi moc neodpověděla. Nemám nic zvláštního. A nechceš jít se mnou na večeři? Jako jenom s tebou? Já jenom se mnou. Co řešíte? Jsem říkala videohovor s Prochajdem. To jsem tak spěchal, abych to stejnil. Já myslím, že to bude mít delší. No, my jsme nakonec usoudili, že když budeme promluvit úplně každý, tak jsme tady do půlnoci. A vždyť to jsem říkala. Ahoj. Ahoj, Aničko. Mohl bych s tebou na chvilku mluvit? Tak mluv. Možná někde jinde. Já bez tebe nemůžu být. Záleží mi na tobě. A vím, že jsem to podělal. A taky vím, že nemáš důvod mi věřit, že něco podobného neudělám znova. Ale myslím to vážně. A chci ti to dokázat. Matěj, No ty vole, ty jsi dobrý blázen. promiň, já si to musím nějak promyslet. Ty jsi romantik. Počkej, já se pětí. Tak to vypadá, že nám Jiřík na zítra s Tondou domluvil rande. Jo, že by to konečně vychladnul, jo. No, ne tak docela. Prý vyžaduje omluvu. No, hele, ale možná jak teď bude Jirka vážně kandidovat, tak ten Hložánek vyměknou tak jako obecně. A dejte si něco dobrýho k jídlu, hlavně se nebavte o té jeho knížce. A možná ani velký omluvy nebudou potřeba. A kdy se máte vlastně sejít? Večer? Ne. V hospodě k obědu. Počkej, ale to se mi teda vůbec nehodí. A co je to, nepotřebuješ bystru? No, tak trochu. Já jsem totiž objednala od kořínka bylinky a on mi má po obědě přivést. Takže co je za problém, to nemůže převzít někdo jiný, co Anča? No Anča tam musí vyloženě být, ale jako ne kvůli kořínkovi, jako ne. Ale víš co, já jsem si říkala, že bychom se mohli s Ančou jako prostřídat. Ještě teda nevím proč, to nemyslím. A já bych tam byla vzadu, Anča by byla za pultem a potkají se vlastně úplnou náhodou, víš? No, to je blbost, ne, časy. Počkej, teď by to šlo taky načasovat. Anča bude ze zadu doplnit za pult bagety zrovna ve chvíli, kdy přijde kořínek. No jenomže já nevím, jestli ten kořínek přijde úplně přesně po obědě. No a teď jsem úplně zapomněla, co jsem tam potřebovala tebe. Asi se tady vymýšlíš za konspirace. Za prvé nevím, proč by sem kořínek měl nosit nějaký bylinky. A za druhé, není jedno, kdo to převezme. Ne, není jedno to.
Musí to být Anča prostě. To vymyslela Martina, zatáhla do toho Vendu a bohužel i mě. Kořínek tam přijde vlastně kvůli Anče, víš? No tak Anču postav za pult. No, řekni jí, že hej, si potřebuješ v kanceláři řídit nějaký důležitý telefon, no, Kořínek přijde, ona to převezme a pěkně poděkuje, hotovo. Jo, ale to bych věděla, že dorazí. Že to asi nemusím říkat. Jo, ty rozumíš, že jo? Takhle. No, ale my už prosím tě nic nevymýšlej, aby to nevypadáme jako pitomci. Anče není 16, jo? A Valcem rozhodně už taky ne. Jo, tam ty byl proč to udělal? A přitom jsem... Přitom se co? Vždyť to ani nebylo zase tak zlý. Bylo to šílený. Ale jako co čekal, že tady přijde, udělá teatrální výstup a mu všechno odpustím. Hned se vrátíme. Než prosím tě, já To, co jsi udělal po maturitě, je obyčejný podraz. Ty ses nedokázal dostat přes svoje vlastní ego a